Resident Evil. Remaster. No! Nanito remaster. Ticho. Hello, bye everyone. Welcome to my channel WAGTV. Jdeme na to. Let's get it now. Let's go. Nová hra. Jdeme na to. Lehká úroveň. Výborně. Teď nevidím vůbec nic. Děkuju, Kubičku. Jsi moc hodnej. Zase nějaká úvodka, nějaký intříčko. Středozemní moře, takže to máme i s překladem českým, výborně, můžeme si číst. Já teda opravdu neračtu, takže mě to jedno, jestli to je anglicky nebo česky, já to prostě číst nebudu. Já teď neslyším žádný zvuky. Žádný SFX zvuky. Tak snad to je se zvukem. Pak dál. Neuvěřitelný. Queen Zombia. Aha. Ta vězná štěstí, že pořád. Že... Omrkni to a najdeme místo k nalodění. Takže oni našli nějakou loď. Oni objevili loď na širém moři, v středozemním moři. A tam byli teda zombíci. Asi teda, no to uvidíme. Za 4 minut. Aha, poslední. Že tam nebyl zvuk teda na začátku. Že mám i plnou melodii nebo hudbu. Teď už jsou slyšet vlny. Takže jdeme na to. Let's get it now. Let's go. To bude přímá cesta. Jo, co se stalo? Jsi v pořádku? Ne, střelím tě do hlavy. A jíhle. Aha. Možná by to šlo rozstřelit. Jo, to by možná šlo. Ona má pravdu. Jo, šlo to. Hele, jsem vevnitř. Jsem vevnitř lodí teda. Něco tady smrdí. Je to dlouho opuštěný teda. Takže jo, tady jsme to prohledali. Nic tady zvláštního teda. Co se mu stalo? Co se mu stalo? No to nezjistíme. To bylo tam. Počkej. No. Jdeš koukat? Jo. Tak pojď koukat, pojď tady, tak. Dej si nohy tady na tom. Tady dej nohu. Kam dáváš nohu? Ne, tak teda ne. Počkej, já tam mám ten. Tak dobrý, počkej, seď. Ty vole. Dobrý. Tak jo, je to OK, jdeme dál. Jdeme dál. Pro skříň, to nic. Já se bojím. Taky se bojíš? Taky dobře. Počkej, něco říká. Chci být potichu. Bacha, tam někdo byl. Hej, kdo tam je? Tam někdo byl? Nemyslím si, že to je sám. Kdo to by tam byl? Víc jsme teď odpáčili zámek, odstřelili. A komu zmizel? Tam je tím potrobím pryč. No. 3, 2, 1. Co to bylo? On je v tom. What the fuck?
No. Jo. Ukládá se mi hra. There's blood coming from the ducks. No, No. A tam už... Co to je? Tak kdo tam chodí? No power, which means žádný no elevator for us. Tak jsme... Vezmu to. Nefunguje. Nefunguje na výtah. No, a ty jak tady asi? No, co mám jako dělat? Takže tamtou cestou? Tady po schodech? Ne, ne. Ta ruka, musím takovou mutaci. Je zmutovaný. No ale co teď? It's not working. Nefunguje. Počkej, bude to tady? Někdo nás sleduje, ty vole. Nějaký hajzl. Teď jsem to... O, to byl kolega. Ty vole, jsem se lék. Bedný. No, ale jsme na konci. Máš nápad? Máš nápad. Tady jsou dveře, no. A? Aha. Šiči? Uči? Jo, a. A, musíš máš, no, aha. Co bylo krysa, ty vole? Prtele. Můžu nahodit pojistky, je to zkratovaný, takže to nic, takže to si nepomůže. Je, to by pivtí! Nefunguje, teď to rozbiju, ne? Je, KFCčko! Jo. Náboje. To jsou náboje? Jíha. Mám teda náboje. Aha, to je něco. Tata? Pomoz mi tu. Něco tam je. Fuj. Co tam je? Ty vole, zavři to radši, ty vole, pistole tam je. Něco mám. Hlavně tam nešahej, ty vole. Ne, má tam jde šáhnout. To je kráva, ty vole. Promiň. Pitomá. Fuj! A někdo to drží ještě. To není chrys. Co to je? Někdo jí sleduje, někdo jí sleduje. Ale kdo? Do prdela. Fuj! To... Do hajzlu! Do hajzlu! Nabij! Půj, tam byl ošklivý. Nějaký ošklivý mutace tady. Blá! No blá! To vysvětluje, proč chybí posádka. My všichni zmutovali. Mutá. No. Ono máte? Relevation. A čím? Epizoda 1. Do hlubin. Ta je. Ha! Ale má do baple!
stop. What about the... Well, the... The back of... No, ja też tekstu zrobię, żeby prosić dać. Tak, tak. No, tak. Dobra. Dobra. Co? Special report, CNN. To są snadili z klasy. No, jedno se všichni stalo. Asi tě. Blablabla, blablabla. Když byl dokončený z toho prvního světla. To je Wow. Takže to na solární elektriku to funguje. Teroristi ti tam šli napadnout, jo, co? Jo, tam vypustili ten vír, že jo? Virus a také něco, něco, co ty, nějaká mutace. Použít sluneční energie. Jo, a všecky spálili, jo. Celé město potopili. Takže se nepokusili ani lék nějaký vynalézt. 2005 a pocit klidu. Zkoušejí se konečně vrací mezi lidi. Tak to už se stalo, no. Netahej za to chvíli. Blá. Konec vysílá. Blokada. Oh my god. Blá. Blá. Blow. Blow. Nevím. Blow. A tady jsme přišli teda. Kabel, jsem si furt za ty kabely tahat. Nech ty kabely bejt. Oh my god. No. Open my mouth. Ah. Ah. Oh my god. Ah my god. No. No. Oh. Oh. Mouth. Oh. Ah. Oh. Ma. Ma. Ga. Go. Oh my god. Oh my god. Oh my god. No. No. Tata. Oh my god. Oh. Oh. My. Da. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Manuel Cruz. Oh my god. To jdeme na to, Kubo. To je nějaká plazma. Skin so pale. I've never seen anything like it. Nedělej to, ty vole, proč to musíš na to dávat něco? To vyskenoval, víš? No, tak dělej, hraj. Have a look at this. Minerál.
Hmm? Náboje. Náboje. Mhm. Aha. OK. Mhm. Hop. Hop, nejde hop. Tam, tam, hop. No, tak ty vyplácáš náboje. Počkej, ještě musíš tady to vyskenovat. Aha! Ještěnko. Něco tam je. Salom. Opatrně, opatrně, bacha. Nesmíš, no, fuj. Fuj, co to je? Fuj, má to šahá dovnitř. O, něco má, co... Co to... What the fuck? Oh my god. Co to je? To je ta lahvička virusu. Mutace může to znamená spojit. Mhm. Proskoumám to. Nedávej mu to! To je to, co hledal, že jo? No dobrý, jdeme dál. Počkej, musím poskoumat. Proč je tady? Proč je tady? Máme na to loď? I know. That boy. That boy. Aha. To počkej, tady něco, jo. Tady ještě něco je. Dog! Skin, vyvolně. Jo, ten se hýbal. Ten se hýbal. Kdo to byl? Jak to, že se to hýbe? Fuj, to je mé živý. Já už nemám tolik nábojů. After Raccoon City, this must be a cakewalk. I suppose. So why'd you quit the FBC for this outfit? I wanted to be more involved. I wanted to fight. I see you two are okay. Continue with the investigation, but proceed with extreme caution. Brigado, City. What? Pojďme tady dál. Kytička, kytička. We need more samples to run an analysis. Give me a few more. Ty dáru svědnou. No tak co to tady sakra? Pepe! Pepe! Jo! Fuj! That smell must have ruptured from gas. Christ, what a mess. I'm wondering now. Mm-hmm. No, that's good. My pet! For the blanco. Lomčka novinka. Noviny jsem našel. Aha. No. Počkej, tady jste se tady na to molo. Aha. Počkej. Hle. Svačinku chceš? Ne! Tak potom dostaneš svačinku, potom. Ne. Blala! Počkej, ještě tady něco je, tady to se. Ne. Ano. Ruční granát. Na co mi bude granát, ale? Kubo, zase ty kabely. Ne kabely. Kabely.
Kabli, kabli. Dobra. No tak są smika na dostało. Co to? Ale to co? No. I've collected enough samples. Dobrze, Ignac. No, już padasz. Pójdę na spaty, to nic nie ma. Jsme na spaty. Počkej. Do prdela. Ty vole, střílej ty krávo. Tak je normální. Jde to sežere střílej. Fuj, ty vole. Tak to bylo konečně trochu. Kuj, pí. Já už nemám náboje, že jo, hlavně. Ale bezva práce, není pochyb. Vím, že nebylo náhodou, že prošli. Lokací, jsme se zdalo, že počkáme na výsledky z velitelství. Aha. Jo, to jsem já. Jo, cože? Jo, pohodě, vezmu si to tady. Já myslím, že na nás je nějaký podvod. Musíme to urychlit. Začínáme. Počkej. Dobře, jasný. On nás podvedl, si myslím. Je pár, které jste nepracujete na případu. Co se stalo? Ztratil se ten tak s Chrisem. Kdy, jak? Po papice a... To není na místě, poslali se mu poslední souřadnice. Signál se ztratil nad oceánem. Nedělej to! Jaj! Na lodi nějak. Provedu naši, budeme mít. Ano, pane, ano, pane! Ano, pane! Panečku! Nedělej to, fuj! Aha. Možná neúspěšná, OK. Během nabíjení můžeš uskakovat. Jo, se bude nabíjet. Pistoli můžu uskakovat. Chrana Zenobie. Aha, Fám, že ne. Jo, to bylo, co se stalo, aha. Takhle. A teď jsme zase na ty lodi, jo. I'll check it out. Oh, check it out. Dobře, vidíme to, najdeme to, najdeme. Copy that. I'll radio you if I pick up Chris's trail. No. Super, super. Tak, dole, můžeš jít dolů? Ne. Tam je spadlý schodiště, takže nahoru. Mhm.
Tam je spadlý schodiště. Počkej, ale projdeš tam asi, jo? Nestřílej zbytečně. Pak půjde zombík a nebudeme mít náboje. No. Ha, ha, ha. Ha, ha, ha. Ha, ha, ha. Sežere, zombík. Hele, kytka, kytku si můžeš sežere. A tak, ješ, máš, jo. Kytku vem. Mm, ta byla moc dobrá. Neboj, tady není, to není strašně dolná hra. Jenom chodíš takhle po lodí, koukáš, kde co je. No a já mám teďkom to. Aha. Tady je dveře, aha. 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 Aha, aha, aha. Tak mohli spát, tady mohli čůrat. Tohle ťák ještě máj. Že ho nestačili sdělat, aha. Aaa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 a
Co prga, kde se tady vzal? Musím, do, musím na hlavu mířit, na hlavu. Nedělej, nemačkej to, ty vole. Proč to děláš? Fuj, úplně se roztek, ty vole. Posledních 5 nábojů, no, tak si tím asi celou hru nevyhraju, ty vole. To je tma, už v každém hororu musí být tma, ty vole. Co to je, co to je? Blablabla, nepořádek. Na dveřích je znak kopu, na znaku. Je zamčeno. Někdo tam křičel, o pomoc. Tamhle, tamhle, přišel jsem pozdě. Přišel jsem pozdě. Papa, ty vás hudba. Nemám náboje, nemám náboje, co mám dělat? Co teď, co teď, co teď? Pryč, pryč, pryč. Zavři, zavři ty dveře. Ty vás nemám náboje, co mám dělat? Náboje. No, tak to asi no. Teď jako budu prát rukama, jo, nebo... Ale já si musím jít tam, ne? Jak se tam bylo? Já jsem neměl po nich střílet. No. Možná jsem měl tady v počítači, jenom ne? Do ledničky. Už jdou na mě, no. Počkej, jde neděle. Jo, to jsou nějaký zmatovaný, ale hodně. Ale náboje, mám náboje. Jo, super, mám dalších 10 nábojů. Můžu střílet. Hmm.
Nejde to. Nejde to? Jdeš dolů? Já běž. Ahoj. A za chvíli Fidiu. To nic není, ale pošel jsem správně. No! Ty jsi štele. Takže zpátky. Ta jiná cesta prostě asi není. Ale... náboje už tam nejsou. Super! Tak se budu snažit teda trefit je do hlavy. Počkej, Kuba, počkej! Proč to udělal, ty vole? Nemám náboje, ty vole. Já vůbec nevidím Kubíčku. Jednou jsem zabil, ale co ten další? Tady jsou náboje, tak jsou náboje. Proč to děláš? Kubo. I'm still trying to piece that together. Oh, tak teda. Tata, jsi to fuka. Aha, co je nefuka, nefuka. Tak jdeme na to. Ale od čeho je? Ty vole, další ty vole, ale ze spračky. Minul jsem. A proč to děláš? Já mám nic. Snáku, teď to nejde od okna. Další, pozor! Kde je?
Data? Hmm. Co? A po tady? Nikdy jsem se vůbec nevím. Data. Počkej, počkej, no tak. Co? Tady jsem byl. Já nevidím, musíš to dát dolů. Dáme další, dáme další. Už mám náboje. Nemám náboje. Tak to je konec. Někdo sprchoval. No, tady jsem byl, to s tím toalekákem. No ale, to je konec. To je konec, já nemám náboje, takže tímhletím končíme tuto hru. Ještě se teda nechám takhle pěkně spapat, jo, to teda vidět všechno. Jestli se vám video líbilo, dejte like, dejte odběr, nezapomeňte si dát zvoneček, ať vám neunikne další video. Čau.